Dobrý den. Dnes jsme se sešli u dalšího technického videa, tentokrát zaměřené na italského výrobce Cem, vyvažovačka ER60 Pro. Ukážeme si její obsluhu a následně i kalibraci celého stroje. Díky výbornému poměru mezi cenou a kvalitou je to náš nejprodávanější výrobek. Teď si ukážeme, jak stroj obsluhujeme. U plechového kola vysuneme ramínko, opřeme ho do jedné pozice. Po zaměření disku vyvažovačka sama pozná, jaký profil a jaký disk vyvažuje. Tentokrát jde o plechové kolo. Už jenom zavírám kryt. Kolo se roztočí, změří nevývažek. Nevývažek se ukáže na displeji. Po zjištění nevývažku je možné ještě změnit z naklepávaného na nalepovací závaží, a to jednoduchým přepínáním. Hodnoty se mění. Mění se z toho důvodu, že se mění i pozice nalepování. Kolo je zabržděné, automaticky zabržděné na pozici, kam naklepávám závaží, 35 gramů. Na pozici 12 hodin naklepnu závaží. Lehkým tahem přemůžu kolo, přemůžu brzdu, otáčím směrem, kam mi ukazuje šipka. Znova se kolo zabrzdí na druhé pozici. Na 12. hodinu naklepnu požadované závaží a kolo znova roztočím. Lupou můžu ještě zjistit přesný nevývažek. Tak a teď si ukážeme vyvažování hliníkového disku. Zaměření disku se dělá zase pomocí ramínka, uvedením do první pozice a následně do druhé pozice. Vyvažovačka opět pozná profil disku a to, že děláme hliníkový. Všechny rozměry kola opět má. Nám ukáže nevývažky. Šipky opět ukazují směr, který mám otáčet kolem. Na pozici, kam mám nalepit 5-gramové závaží, se rozsvítí laserový paprsek. Na tuto pozici nalepím závaží. Na druhé straně opět šipka, která ukazuje pozici, kam nalepit další závaží. Kolo je vyvážené. Vyvažovačka také disponuje programem pro rozdělení závaží za paprsky. V případě, kdy by se mělo umístěné závaží dávat právě mezi paprsky. Program funguje tak, že si otočím kolem nejbližším paprskem na 6. hodinu. Smáčknu si tlačítko se šipkami. Povotočím si na druhým paprskem na 6. hodinu. Potvrdím tlačítkem se šipkami a mám rozdělené závaží. Na tuto pozici 16 gramů za paprsek, na tuto pozici 15 gramů za paprsek. Závaží jsou schovaná a z venkovní strany nejsou vidět. Máme za sebou obsluhu vyvažovačky ER60 Pro a v dalším videu se s váma těším na kalibraci tohoto stroje.